Nové workoutové hřiště v Litomyšli bylo jedním z prvních dokončených projektů tzv. Participativního rozpočtu. Hlasování o projektech navrhovaných občany města v letošním třetím ročníku právě probíhá. Participativní rozpočtu je letos ve finále 15 projektů, které vzešly z návrhu veřejnosti. Došlo jich zhruba 30, ale hodnotící komise vyhodnotila, že některé nejsou v souladu s pravidly, takže muselo dojít k jejich vyřazení. A od 15. května do 15. června probíhá tradičně hlasování na webu města. Lidé tam najdou jednoduchý hlasovací formulář, který stačí vyplnit, zabere to skutečně jenom pár minut. Ještě jsme to zjednodušili oproti minulým ročníkům. A ti lidé, kteří nemají či nechtějí využít internetu, tak mohou hlasovat v budově městského úřadu nebo v informačním centru, kde jim zaměstnanci rádi pomohou. V hlasování musí každý hlasující vybrat dva projekty, kterým chce dát palec nahoru a jeden projekt, kterému chce dát palec dolů. Je to z toho důvodu, aby vyhráli kompromisní návrhy, které se nejvíce lidem líbí a nejméně lidem vadí. Hlasovat mohou všichni občané města integrovaných obcí starší 12 let. Z minulého ročníku participativního rozpočtu v Litomyšli vám nyní přiblížíme po jednom vybraném záměru z každé kategorie. V kategorii do 300 tisíc se postupně realizuje projekt komunitní dílny v části budovy bývalé výtopny lokomotiv na vlakovém nádraží. Získali jsme prostory, za což jsme moc rádi. A nyní se s Dominikem domluváme, co bylo dobrý pořídit. Seznamujeme se s prostorem, vybíráme nábytek a zařízení a nějaký nářadí. Existují takový kompaktní, krásné boxy pojízdný, tak bychom šli asi touhletou cestou, než kupovat jednotlivý nářadí, tak koupit prostě sadu. A pak různý drobný elektrický nářadí, vrtačky, flexy, přímočárky a takový. Zatím půjdeme cestou takhle drobnějších věcí a pak uvidíme. Začít bychom chtěli nakupovat co nejdřív, jo, až vytvoříme ten svůj koncept, a potom bychom chtěli fyzicky tady připravovat, chystat a otevřít to do konce roku. V době, kdy projekt komunitní dílny zvítězil v hlasování občanů Litomyšle, nebylo jasné, kde konkrétně by mohla být. K výběru staré výtopny došlo až na základě úspěšného jednání mezi vedením města a správou železničních cest. Chtěli bychom to udělat tak, aby to bylo co nejvíc otevřený pro lidi, kteří mají zájem. Jednak by se mohli lidi chodit něco opravit, jo, ať to je kolo nebo stará židle, slepit, před to přebrousit, nalakovat. Případně si něco vyrobit, když si něco najdou, strašně moc možností. S tím železem to bude třeba omezenější, nedá se tady svářet, to máme zakázaný, což nás trošku mrzí, ale musíme to respektovat. Nicméně takový běžný domácí opravy, co člověk třeba by se rád udělal, nemá kde. Ale na druhou stranu, aby sem lidi nechodili jen tak, jako by si popovídat na kávičku, ale opravdu by přišli lidi, kteří rádi něco vytvoří takovou komunitu. Už realizovaným záměrem participativního rozpočtu v kategorii do 50 tisíc je umístění šachových hracích stolků do veřejného prostoru v Litomyšli. On to nakonec ani není úplně veřejný prostor, přesto se vše podařilo díky vstřícnosti majitele pozemku. Ta prvotní myšlenka byla pouze to, že jsem chtěl hrát šachy venku. A samozřejmě jsem věděl, že existují i v republice, i po světě místa, kde tady ty stolky jsou. Samotný výběr toho místa nebyl úplně jednoduchý, protože já jsem to chtěl mít opravdu v centru Litomyšle. Stalo nás to hodně úsilí, hodně debat, hodně telefonátů, hodně e-mailů, bylo do toho angažovaných hodně lidí, ale nakonec se teda vybralo místo, které původně v plánu nebylo, ale dopadlo to skvěle. Co vím, tak je to soukromý pozemek, stavební parcela a do budoucna by se tam měl stavět rodinný dům, takže vím, že časem se budeme muset někam přesunout, ale v tuto chvíli bylo řečeno, že na několik dalších let to tady můžeme umístit. Jak zatím hodnotíte to, co se tady děje, jak sledujete zájem? Je to super, já chodím každý den z práce okolo, už někdy kolem 3 hodiny a když už tady ve 3 hodiny sedějí děti nebo návštěvníci místní zmrzlinárny, tak je to prostě super vidět, že ten projekt je využíván a že lidi hrajou šachy. My jsme si všimli, že jste se přidal ke dvěma hráčům, kteří tam hráli, to bylo nějak domluvené, nebo jste se prostě přišel podívat zblízka s tím, že byste jim třeba mohl poradit? Domluvený to nebylo a když jsem přišel, tak jsem se ptal kluku, jestli hrajou šachy, tak zrovna hráli dámu, šachy ještě neuměj, ale nabídnul jsem jim, že naučím základní tahy, což se nám během chvilky povedlo a teďka už tam hrajou šachy sice na amatérské úrovni, ale hrajou. Já jsem chtěl ty stolky postavit v nějaký pro mě vysoký zvedový kvalitě, chtěl jsem mít žulovou desku, chtěl jsem mít železní stolky a bylo opravdu se těžký vejít do těch 50 tisíc, takže když jsem se rozhodoval, jestli udělám stolky zvedové nižší kvality a koupím figurky, anebo
figurky někde seženu zvlášť, tak jsem se rozhodnul pro hezčí stolky a figurky jsme sehnali dodatečně. Dvě sady nám daroval šachový e-shop a dvě sady figurek nám daroval Jiří Fischer, místní zmrzlinář. V té době, kdy se ten projekt začal realizovat, tak šachy ještě nehrál, neznal tahy, ale od té doby, co to tady máme postavený, tak už se aktivně zapojuje a je to podle mě talent. Po 15. červnu uzavřeme hlasování, nastane další fáze, při které se budou ověřovat hlasy, to znamená, že budeme kontrolovat, zda skutečně hlasují místní, až budeme vědět, kolik hlasovalo místních, tak dojde k sečtení těch kladných a negativních hlasů a z toho nám vypadne tabulka, kde budou vidět nejlepší projekty, hledáme opět dva nejlepší v každé kategorii, takže dva v kategorii do 300 000 a dva v kategorii do 50 000 korun. A pak výsledky zveřejníme a na podzim se začne s přípravou projektů. Zdá se, že letos převažují spíš ty projekty větší nákladovostí. Je to tak, ten trend je takový už od prvního ročníku, že většinou lidé dávají hodně návrhů v kategorii do 300 000 korun, protože v dnešní době je samozřejmě obtížné něco do 50 000 korun realizovat. Nicméně jsme rádi, že i tyto menší projekty občané nominovali, jsou tam zajímavé věci, si myslíme, a do budoucna samozřejmě bude záležet na vedení města, jak případně upravit participativní rozpočet. Hovořilo se o tom, že by se mohl dělat jednou za dva roky s vyššími financemi, takže by bylo víc peněz pro ty vítěze. Už se hlasuje, už se vám scházejí hlasy. Ano, už vydáme přes 300 hlasů, ještě nevíme, zda budou všechny ověřené, protože samozřejmě občas hlasují nějací boti nebo lidé z jiných míst republiky, kterým samozřejmě děkujeme za zájem o dění v Litomyšli, ale hlasovat mohou pouze a jenom místní občané. U závěrka hlasování ve třetím ročníku participativního rozpočtu je už 15. června. Pokud tedy bydlíte v Litomyšli nebo v některé z přidružených obcí, pořád ještě můžete do konečných výsledků promluvit.